Dnes po druhé speciální vydání Misio Interview o současné situaci v misiích. Opět zde vítám Leoše Halberštáta, národního ředitele papežských misijních děl. Ahoj Leoši. Děkuju. Měsíc jsme se neviděli, jaké jsou novinky v misiích. Tak novinky určitě nějaké jsou, o kterých budeme povídat. Snažili jsme se vydat výroční zprávu, misijní zpravodaj a pomaličku se rozjíždí i práce v národní kanceláři i v jednotlivých klubech, klubkách, farnostech po České republice, takže je to paráda. Prima. Tak a já ještě doplním, že hosty po telefonu budou sestra Miky Kubíčková z Albánie, pater Milan Jura z Kamerunu a také paní Irena Sergánková z Keni. V Albánii působí již 23. rokem salesiánská misionářka Michaela Miky Kubíčková. Zdravíme do Skadaru. Děkuji, taky zdravím do Čech. Podle informací ministerstva zahraničí je nouzový stav v Albánii kvůli hrozbě epidemie prodloužen do 23. června. Vaše misie spočívá především v provozu mateřské školky a školy. Ty by měly být do té doby uzavřené, tak jak se s opatřeními teď vypořádáváte? No, samozřejmě, myslím si tak jako ve všech zemích, to byl pro nás takovej skok do vody, protože jsme nebyli zvyklí na vyučování online a v podstatě jsme se museli za pochodu to naučit. Možná my jsme si tak jako přemýšleli o tom, jestli tento způsob vyučování může být rovnej tomu jinému, tomu, který je ve škole, ale říkali jsme si, že důležitější než to vyučování samo o sobě je, aby jsme s těma dětma a s mladýma lidma stále udržovali kontakt, aby jsme s nimi byli v neustálém kontaktu, aby jsme se snažili nějakým způsobem povzbudit a aby jsme jejich čas vyplňovali něčím, co je pro ně hodnotný a co jim může dát jako takový pohled do budoucna, aby se prostě neměli pocit, že všechno prostě se zničilo a že nemáme žádnou budoucnost. No. Jako jsme spíš mysleli, že to je důležitý z toho psychologického hlediska, než možná to učení samou sobě. No a podařilo se to? Jsme se do toho pustili. Podařilo se to vtáhnout ty studenty do online výuky? Já si myslím, že ano. Protože třeba máme tady psycholožku a snažili jsme se okamžitě i s ní, jako aby se mohli spojit děcka, mladí i jejich rodiče, kdo by potřeboval, tak aby mohl být i v kontaktu s ní. A vidíme, že jako ta odezva je dobrá a pozitivní dokonce i s dětma z mateřské školy, protože jsme se rozhodli, že i s nima chceme jim nabídnout nějaké aktivity a možnosti, jak můžou ten den nějakým způsobem prožít jinak, než jenom přemýšlet nad tím, že máme nějakou pandemii a že nevíme, co bude dál. Po té technické stránce nebyl problém. Jak je to v Albánii s internetem? No, ono to vypadá to celkem jako divně, ale my možná ten přístup k internetu máme lepší než v jiných zemích. Je to z několika hledisek. Tím, že je hodně Albánců v cizině, tak v každé rodině je aspoň jeden chytrý telefon, protože oni potřebují komunikaci přes WhatsApp a přes prostě takhle z ty možnosti technické. Tak to je jedno plus. A druhá věc, že tady třeba my máme hodně dětí z vesnic a z hor, tam v těch oblastech telefon jako takovej nefunguje, ale v podstatě jako ten ani ne tak stát, jako spíš třeba různý projekty mezinárodní, protože jsou to místa, kam chodí i hodně cizinců, tak vlastně zařídili nějakým způsobem možnost internetu, Wi-Fi, takže mnozí mají prostě možnost napíchnout se na Wi-Fi a tím pádem vlastně jako ten internet je pro ně menší problém, než třeba někde jinde. Dopadají nějak ta preventivní omezení na vaši školu nebo komunitu ekonomicky? On samozřejmě, že ta naše škola bohužel není placená státem.
stát nám na to nic nepřidává, nikdy nám na to nepřidával. Takže my bohužel musíme od těch lidí jako je žádat o nějaký plat, jako to je škod, jo, za tu službu. Snažíme se, aby byl co nejnižší, protože naše touha je, aby v naší škole mohly být děti a mladí lidi právě z těch skupin, které nemají příliš možností. Takže se snažíme, aby prostě to jenom pokrylo a dokonce to ani nepokrývá. Snažíme se potom hledat různé pomoci od všude jinde, aby ta škola mohla běžet a přitom, aby do ní mohli chodit právě ti, kteří nemají nějaký jako velký peníz. No a právě tím, že vlastně začala pandemie, tak samozřejmě mnohé rodiny to mají trošku složitější s tím, aby si nějaký peníz vydělali. To znamená, že to mají i složitý s tím, aby zaplatili to, co je potřeba zaplatit. A tím pádem my máme to složitější s tím, aby jsme zaplatili naše pracovníky. Takže je to takový trochu zamotaný kruh. Tak uvidíme, s Boží pomocí to snad nějak zvládneme. I my, i oni. Mm-hmm. Zajímavé, že třeba jako mezi těma, jako by se předpokládalo, že ti jako nejchudší jako to nejvíc odnesli. A ona to jako není moc pravda, protože oni ti nejchudší, to jsou těch horách, oni mají nějaký ty políčka, nějaký ty ovce, nějaký ty krávy a jim se ten život jako nezměnil tou pandemii. Šli oni prostě jako si pořád jedou dál, ti jako ti nemají problém. Problém asi největší mají takový, ti, co třeba jako sešli z hor do města, snaží se někde něco si přivydělat nějakým, že něco málo prodají, nějaký jejich ovoce nebo něco takového, nebo třeba nějakou práci, jako jsou takový ty práce na den a ty v té pandemii byly zakázaný a nemohlo se jako nikam vycházet, nejenom zakázaný, ale taky jako je nikdo nevyhledával, takže tito lidi, co si třeba takhle vydělávali jako takovou nějakou denní nádenní činou, tak tím neměli. A ti teda jako to hodně jako to cítí. A pro tyto vrstvy tedy ze strany státu nějaká podpora je nebo vůbec žádná? My jsme se třeba tak jako zajímali, protože my tady ten náš pan ministr, on mluví téměř každý den do médií a on vždycky jako říká, prostě bude, uděláme to, uděláme ono, takže ono to vypadá, že on skutečně jako pomáhá všem, jenže když se potom přijde jako na krajní chleba, tak všechny úřady řeknou, že jako nic nevyšlo písemně, že to jsou všechno jako jenom slova, dokud nic nevyjde písemně, tak se nic nedá. Takže my třeba jsme teoreticky mohli mít nějakou pomoc, aby jsme mohli pomoct našim zaměstnancům, aby jsme nemuseli propustit, takže jako stát nějakým způsobem dá nějaký peníz na to, aby jsme mohli zaplatit. Ale nikdy jsme se prostě nevešli do těch jeho požadavků. Jednou jsme byli pro něho příliš velcí, jednou to, že jsme nevýděleční, tak nám prostě řekl, bez tak si musíte hledat pomoc, tak si ju pokračujte hledat dál a my budeme pomáhat těm jiným. Ale když by to třeba i tak bylo, že bude pomáhat jiným, tak by to bylo hezký. Že ono potom, jako když se člověk třeba ptá všude možně, tak zjistí, že ta pomoc v podstatě nikde nikomu jako nepřišla, že vždycky nějakou takovouhle odpověď dají. Takže nakonec se z toho jako vyvlečou. Hmm. Zapříčinilo vám toto období nějakou změnu nebo zkušenost, ať už v praktickém nebo duchovním životě, ve které byste rádi pokračovali i po odeznění tohoto nouzového stavu? Určitě, třeba když jsme mluvili s dětskama, s mladýma, tak jsme všichni pochopili, že některé věci, které jsme si předtím mysleli, že jsou prostě strašně důležitý a že bez nich nemůžeme žít, tak jsme pochopili, že tak důležitý nejsou a že jsou přece jenom důležitější jiné věci. Takže to, nám to pomohlo, myslím si, že mnoha lidem, aby jsme trošku jako ty hodnoty přehodnotili. Jenom doufám, že nám to vydrží, až se vrátíme do nějakého normálu a že na to nezapomeneme velmi brzy. Doufám, že ne. Takže jako myslím si, že skutečně některé hodnoty, i třeba takové věci úplně jednoduché a snad lidské. My třeba jsme, že tím, že máme školu, tak my máme nad sebou nějaké ty naše nadřízené státní a tady je přece jenom ještě takový trošku způsob,
toho, ten nadřízený je takový hodně, že komanduje, že prostě jako dává rozkazy a zákazy a vyhrožuje, když se něco nebude dít. A nikdy nebyl zvyklý třeba jenom pozdravit nějakým tom něčem, jenom prostě ze sebe vyhodil nějaký ten rozkaz. A teď třeba tak se to stává všechno takový jako ličtější. I ta komunikace, řekněme komunikace i ta oficiální, no, na tedy těch úrovní. Takže to si myslím, že jako je takový hezký. Pak třeba co se týče školy, tak jsme pochopili některé věci, že nám skutečně můžou sloužit. Vyzkoušeli jsme si vyučování online a my třeba máme jako v naší škole je taková jako věc, tím, že máme ty děti z vesnic a z hor, tak oni mnohdy třeba základní školu nedělali příliš dobře. Třeba byl vždycky takový technický problém, že právě tím, že jsou z vesnic a z hor, tak nejsou odpoledne k sehnání, protože prostě potom už se neměli jak dostat domů. No a teď jsme pochopili, že třeba odpoledne jim můžeme nabídnout třeba takhle nějaký kurz online právě pro ty děti, které mají nějakou těžkost v nějakém předmětě a můžeme to doučování dělat tímto způsobem. Tak to si myslím, že to určitě budeme využívat i jako do budoucna. Já vám v tuto chvíli moc děkuju. Zdravím do Skadaru a přeji hodně radosti do toho, co děláte. Naslyšenou. Naschledanou, mějte se všichni hezky a dávejte na sebe pozor, ať vám Pán žehná. Díky. Tak, Leoši, máme před sebou teď tady novou výroční zprávu za rok 2019. Doufám, že jsou to pozitivní zprávy. Jak si vedla papežská misijní díla v České republice v loňském roce? Tak rok 2019 byl výjimečný tím, že jeho součástí byla ta událost toho mimořádného misijního měsíce 2019, která byla vyhlášená papežem Františkem a vlastně všechno k tomu bodu nějakým způsobem směřovalo, veškeré ty aktivity a tak se promítaly vlastně a gradovaly, jak se blížil říjen. Takže samozřejmě i ty čísla, která jsou ve výroční zprávě, jsou pozitivní. Myslím si, jedná se o ty finanční příspěvky. Samozřejmě, že modlitby a pastorační věci se nedají změřit žádnými čísly, takže já věřím, že jsou ještě větší než ta čísla finanční. Byl jsem za to moc rád. V té výroční zprávě se ta radost moc jako nedá zveřejnit, ale myslím si, že ten rok byl prožívaný jakoby daleko intenzivněji než v jiných letech. Tady máme grafiku, takže vidíme příjmy papežských misijních děl za rok 2019. Je to taková skutečnost, že to konečné číslo, které se vyzbíralo, je zatím největší, které jsme kdy měli. Ještě by se k tomu měli připočítat fond na mešní intence a zase by to vyrostlo o kus výš. Jsem tomu moc rád, i když v letošním roce, protože z toho budeme platit projekty, se nám to kurzem neutralizovalo a není to tak veselé číslo, ale to se nedá nic dělat. Další věc je, že z centrály v Římě přišla taková zpráva, že vlastně ten mimořádný misijní měsíc se promítl v aktivitě i ve sbírkách misijních zemí, ale toliko se nepromítl většinou v těch tradičních zemích katolických, jako v Evropě a v Severní Americe. Z čehož byli, a papež František byl trošičku zklamaný, protože počítal s tím, že to zvedne ty tradiční církve tak stejně jako ty misijní. Tak nejvíce se vybralo na papežské misijní dílo šíření víry. Ano, tam se vlastně podepsal ten vrchol toho mimořádného misijního měsíce a jsem za to moc rád, že ta sbírka byla o trošku větší. Bylo vidět, že se dal větší důraz na
tu pomoc. Samozřejmě, že ta pomoc vždycky jde ruku v ruce ještě s řadou modliteb a modlitebních záležitostí, které toho byly součástí. Takže vždycky si představme ještě sloupec modlitby k tomu. Víme třeba už teď nějaké konkrétní projekty, na které půjdou peníze právě z papežského misijního díla Šíření víry? Ano, myslím si, že by to mělo být velmi podobné jako v tom loňském roce, protože to je takový náš záměr, že pomáháme nebo snažíme se pomáhat většinou těm zemím, kterým pomáháme, nesnažíme se skákat z jedné země na druhou. Takže myslím si, že tyhle ty tradiční země, které vlastně teď dostaly tu pomoc od nás, bychom chtěli podporovat dál. Nezáleží to úplně na nás, takže předpis na platbu mi přijde ze sekretariátu Kongregace pro šíření víry a uvidím, koho budeme teda podporovat ve skutečnosti. Ale myslím si, že většinou ve velkém procentu to vychází tak, jak zažádáme. Tak poprosíme o další grafiku. Měli bychom tam mít, ano, papežské misijní dílo svatého Petra Apoštola. Tak na bohoslovce u nás se vybírá vlastně z těch děl nejméně. Je to tím, že máme takovou tendenci směřovat toto do adopce jednotlivých seminaristů. Tam ta podpora je veliká. Běžná podpora už tak veliká není, ale jsem i za to rád, že vlastně udržujeme stejnou hladinu těch sbírek a můžeme podpořit semináře a komunity těch studujících furt na stejné úrovni. Takže je možné v úzovkách adoptovat si seminaristu a podporovat ho po délku jeho studia? Ano, to už běží několikátý rok. Myslím si, že je to docela hojně využívané, protože potom ti podporovatelé dostávají některé informace z těch seminářů, z toho života těch jednotlivých seminaristů a tak je to vlastně jakoby konkrétnější pohled na to, kam ty peníze od nich jdou. Můžeš prosím tě ještě, Leoši, ty jsi mluvil o mešních intencích, jakým způsobem ty pomáhají kněžím v misích? Mešní intence jsou docela zásadní v tomhletom období, obzvlášť teďka v těch pandemických časech, kdy vlastně ta církev a vlastně veškerá ta liturgická činnost se uspala. A to je právě ten hlavní příjem pro kněze k jejich živobytí v misiích. Takže oni mají vlastně ke svému živobytí peníze, které se vyberou na mších, které teď nejsou. Takže ty peníze nemají a někdy jsou na tom tak zle, že v podstatě trpí hlady, natož aby měli nějaké další jiné výdaje. Takže tohleto je zdroj, který svým způsobem je podpoří v téhle špatné době. A podporují se kněží čeští, misionáři kněží v zahraničí nebo i ve světě? Určitě se podporují naši čeští misionáři, kněží v zahraničí a částečně, nebo další část té podpory jde do zemí, kde podporujeme projekty papežských misijních děl. A pak ještě někteří, kteří jsou na tom opravdu katastroficky a žádají přes kongregaci o podporu a o pomoc tímhle tím způsobem. Na druhou stranu samozřejmě, že je to dvojsměrná záležitost. Je to modlitba od sloužení mše svaté na úmysl toho dárce. A je to vždy stejné, takže ten dárce má nějaký benefit z toho zase zpátky. Dobře, tak poprosím teď grafiku příspěvky na papežské misijní dílo dětí. V loňském roce papežské misijní dílo dětí v České republice bylo vybičováno k aktivitě právě tím mimořádným misijním měsícem. Jsem s tomu strašně moc rád, protože těch akcí byla velká spousta. Některých jsem se účastnil, samozřejmě jsem se nemohl účastnit všech, ale jsem moc rád, že ta aktivita jednotlivých klubek, jednotlivých farností nebo společenství byla větší než kdykoliv jindy. Samozřejmě, že to přineslo i ten finanční dopad, takže se vyzbíralo víc než v jiných letech. Ale to není jenom, jak jsem už říkal, jenom ten benefit
ty peníze, ale samozřejmě, že ty aktivity, to společenství, to utváření dětí a na druhou stranu jejich modlitby a jejich přímluvy se počítají. Tak a posledním čtvrtým papežským misijním dílem je misijní unie. Na to se nevybírají peníze nebo nemá své sbírky, jak funguje, můžeme připomenout. Je to taková modlitební podpora pro ty tři ostatní díla. U nás je to taková popelka, stále je to popelka, už jsem o tom jednou hovořil v Misiu magazínu. Samozřejmě, že ta členská aktivita se zvětšuje, ale není to žádná raketová záležitost. Je pravda, že mnoho duchovních má modlitbu a sloužení mše svaté i mimo toto dílo na srdci, na starosti, takže i tak to funguje. Tak bych byl s tím spokojený. Samozřejmě, kdyby ta členská základna byla veliká, tak bych byl spokojenější, to určitě. Dobře. Tak a my se budeme teď věnovat dalšímu rozhovoru po telefonu. Do Kamerunu teď zdravíme Paulána patra Milana Juru. Dobrý den. Dobrý den ze slunného a deštivého Kamerunu zároveň. Milane, v Kamerunu zodpovídáte za paulánský komunitní noviciát. Jak situace kolem koronaviru ovlivňuje chod vašich aktivit? Tak já se na tu situaci dívám i pozitivně. Jsou o tom samozřejmě také záporné stránky. Ta záporná je, že spolubratři studenti, co jsou ve filozofii nebo na teologii, vlastně zůstali doma, neví se přesně, kdy univerzita znovu začne s vyučováním a především ti, co byli v posledním ročníku teologie, neví přesně, kdy skončí a kdy bude možnost naplánovat kněžská svěcení. Ta pozitivní stránka je v tom, aspoň co já vidím, že často my řeholníci si stěžujeme, že máme spoustu aktivit, nemáme čas na čtení, na modlitbu, komunita není nikdy společně. A tady ta pandemie toho koronaviru vlastně dovolila to, že skoro přes měsíc a půl tady v Kamerunu komunita je společná, nikdo moc nevychází, vychází se tak jednou týdně na nákup, někteří lidé, občas nějaká vycházka. Takže každý má dostatek času, aby se modlil, aby studoval, aby odpočíval a komunita může konat některé společné aktivity čistě v komunitě. Mm-hmm. Jak se k problému postavila tamní vláda? Vzala riziko epidemie nějak za své? Ano. Zdejší vláda vlastně tady zareagovala, můžeme říct, ve docela rychle, jelikož už viděla, jak to se to vyvíjí v Evropě a jinde. Takže jakmile se objevily první případy, tak vlastně vyhlásili, oni tomu říkají konfinema, vlastně, že každý má zůstat co nejvíce doma, omezit vycházení, omezili vlastně také otvírací dobu obchodů a různých restaurací a podobně, které museli zavírat v 18 hodin večer. Musí se nosit vlastně rouška i doteď a udržovat se rozestupy, pokud jste v obchodech. A před každým obchodem anebo před každým malinkým stánkem musí být vlastně vědro s vodou a s nějakou dezinfekcí, abyste si mohli umýt ruce. Když jste byl na podzim v Missio Interview, tak jste vyprávěl o tom, jak si k vám do komunity chodili děti pro vodu a o nedělích na volnočasové aktivity spojené s jídlem. Jak se tohle proměnilo teď v souvislosti s preventivními opatřeními? Tak změnilo se to ze dvou důvodů. Z prvního důvodu je to, že my jsme vlastně se přestěhovali konečně do vlastního domu. Pokud si vzpomínáte, měli jsme tam i fotky vlastně z toho domu, co jsme stavěli. A já jsem říkal vlastně, že se budeme někde kolem Vánoc stěhovat. Tak vlastně my jsme se 30. listopadu přestěhovali, tak vidíme vlastně ve vlastním, nejsme už pro nájmu. A vlastně jsme ještě na daleko vzdálenější okrajové části toho hlavního města, můžeme říct skoro ve vesnici, kde spousta lidí třeba tu vlastní vodu má a děti nás ještě tolik neznají, jako začínají někteří chodit, ale není to tak frekventované, jako tam, kde jsme byli původně. Takže lidé k nám chodí pro vodu, protože vlastně máme vlastní vrt, ale ne tolik, jako tam v tom, můžeme říct, v tom hlavním městě, kde jsme byli. Můžete ještě prosím divákům přiblížit, jak současná situace dopadá na chudé obyvatele Kamerunu nějak obecně? Tak z jedné stránky spousta lidí si trošinku stěžovala, protože oni samo osobně, kteří říkají, že jsou takový, může být nevědomí, neuvědomují si některé věci nebo nebezpečí,
Na jedné straně to také tím, že lidé jsou zde zvyklí, že ať už je tady malárie, nebo je tady cholera, nebo tyfus, takže vždycky něco se umřít musí. Takže až takový velký strach z toho, že je tady nějaký nový virus, až tak jako ne vždycky se cítil, záleží na místech, kde jste se vyskytnul. Třeba na vesnicích se to tak necítí jako v tom hlavním městě nebo ve větších městech. Samozřejmě lidé to pociťují, protože spousta lidí vlastně žije z každodenního života. Oni připraví nějaké to jídlo a vlastně během kolem cesty to prodávají. Takže jedníka, když ho omezili časově ten prodej a spousta lidí třeba nevycházela, tak vařila doma, nemusela nakupovat. Takže jako spíš po té ekonomické stránce spousta lidí žije ze dne na den a takže to pociťovali. No. A jelikož vláda viděla, že je to trošinko také nebezpečné, protože to může vést k tomu, že budou různá přepadení a podobně, tak se snažili trošinku to uvolnit, tady ten obchodní, ten obchod a prodloužit to tak, jak kdo chce. Hmm. Kněží v Africe obvykle žijí přímo z daru věřících, z čeho žijí duchovní v době, teď kdy nemohou veřejně pořádat bohoslužby, pokud tady ta omezení ještě stále platí. No, tady to bylo tak, že když vyhlásili to, aby každý se zdržoval co nejvíce doma, tak původně vlastně i diecéze, kde se nacházíme a ostatní diecéze, omezili počet věřících na mši. Mohli jsme sloužit mši a nesmělo tam být víc než 50 věřících, aby bylo možno udělat rozestupy a vždy tam musí být dezinfekce na ruce a podobně. Potom vlastně tak 2 týdny před Velikonocemi vlastně se mše přerušili úplně. A vlastně období Velikonoc ve svatý týden to zase obnovili s tím počtem těch 50 lidí a tak to pokračuje i doteď. A to je především ve městě. Na těch vesnicích spousta kněží a lidé na vesnici až to moc nerespektují. Vlastně spousta kněží na vesnicích pokračuje vlastně a slouží mši normálně. Ten ekonomický vstup tam je. Je také spousta diecézí, která má... Můžu říct, je ustanovené, že každá farnost ve městě je spojená s jednou farností na vesnici. Takže ten kněz třeba na té vesnici, když těch darů není tolik, přece něco málo dostane u té diecéze. Ale ne všechny diecéze. Ne všechny diecéze to mají tak. Zaznamenal jste jako cizinec, vůči vám nějaký strach nebo nedůvěru od místních? Ne, ani tak ne. To ne, to je spíš jako je tady spousta čínských pracovníků, tak spíše třeba oni mají některé problémy s tím, že třeba někdo je jako osloví, že jsou to oni, co to způsobili a podobně, ale jako já osobně se neměl žádný kontakt, že by někdo řekl vlastně, aby se zvrátil dom, že byste to donesli ten virus a podobně. Ne, nic takového. Oče Milane, moc krát děkuji za váš čas a přeju dary Ducha Svatého pro všechno, co děláte. Požehnaný taky, den. Taky díky moc a prosím o modlitbu. S Panem Bohem. S Bohem. Sledujete misio interview, naše druhé speciální vydání o koronaviru v misiích. Tak Leoši, hovořili jsme o výroční zprávě za loňský rok. Máme tu ještě další vydaný materiál, nový, je to misijní zpravodaj, číslo už 27/2020. Ti, kdo ho budou číst, můžou najít rozhovor jak s národním ředitelem z Malawi, tak také národním ředitelem z Polska, potažmo i s tebou. A všichni se věnujete jakémusi rozdělení a popisu toho, jaký je rozdíl mezi pastorační prací, evangelizací a misiemi ad gentes. Můžeš teď prosím tě krátce taky pro naše diváky popsat, jaký je rozdíl mezi těmito třemi způsoby přístupu k víře nebo prohlubování víry? My se poslední dobou snažíme, aby misijní zpravodaj byl vždycky zaměřen tematicky na nějaký problém nebo na nějaký Na nějaké téma. A samozřejmě zbytek už je potom zpravodaj, který přináší nějaké informace aktuální. Tehle ten zpravodaj byl zaměřen právě tak, jak říkáš, na vysvětlení, nebo aspoň jsme se o to snažili vysvětlit rozdíl mezi misiemi, jak to tam jednou zaznělo, v tom názvu článku. Ono to totiž rezonuje mezi lidmi tak, že
mnoho lidí neví rozdíl. Neví rozdíl mezi evangelizací, preevangelizací, misiemi a misiemi ad gentes. Prostě nejde o nevzdělání, ale jde o míchání jednotlivých pojmů a potom ti lidé nevědí, co znamená. Takže jsme se snažili v těch jednotlivých článcích popsat co nejjednodušeji trošičku ten rozdíl mezi tou evangelizací a misiemi ad gentes pro národy, což je vlastně součást evangelizace, ale speciální. My vždycky říkáme, že naše země je misijní. Ono to tak úplně není, protože tu zprávu, tu radostnou zvěst žili naši rodiče, prarodiče, vlastně tisíc let známe Bibli. Takže úplně o novou záležitost nejde. Jde spíš o obnovení pochopení toho života z té radostné zvěsti a šíření ji dál tady u nás, tak aby jsme byli schopni oslovit svým životem mnoho dalších spoluobyvatel. Ale misie ad gentes jsou vlastně zvěstování té zprávy lidem, kteří ještě o ní neslyšeli, anebo o ní slyšeli velmi před nedávným časem a chtějí podle ní žít. A to jsou ty podpory těch nových církví v těch misijních zemích. To se snažíme nějakým způsobem rozebrat, v tom zpravodaji dát návod k tomu, aby se lidé dovedli orientovat v tom, jestli ta organizace je misijní, nebo se jenom za ní vydává a přitom je charitativní nebo humanitární. Samozřejmě, že mnoho těchto organizací dělá dobrou práci, ale nechávají docela na tom, jakoby participují se nazývat misijními, i když tak nejsou. Protože my jsme vlastně, a teď to bude znít velmi nafoukaně, ale není to tak, my jsme vlastně jako jedna z mála organizací, která je opravdu misijní. To znamená, že prvoplánově chceme hlásat dobrou zprávu lidem, kteří ji ještě neslyšeli. A nebo podporovat ty, kteří ji hlásají. To znamená misionáře právě v těch zemích. Takže to je ten velký rozdíl. My tam dáváme příklady i některých organizací, které si lidi pletou s misijními organizacemi, tak aby bylo trošičku vyjasněné to rozmezí těch pojmů. Takže podrobněji v aktuálním misijním zpravodaji a tady papežská misijní díla se věnují právě misím ad gentes. Tak, to, že v první řadě. Někdy lidé si myslí, že je to stejná organizace humanitární jako ostatní, ale není tomu tak. Dílo šíření víry je jenom zaměřené na podporu církevních struktur a tomu hlásání toho evangelia. Samozřejmě, že dětem nemůžeme hlásat evangelium, když umírají hlady a nebo na nějaké nemoce, takže je podporujeme i v tom přežití, ale velká část je tam věnována vzdělávání, katechezi a tak dále. Dobře, děkuji za vysvětlení. A teď nás čeká další rozhovor. Míříme do Keni. Tak napřímo teď je misionářka hnutí Focolare, doktorka Irena Sargánková. Pěkný den. Dobrý den, srdečně zdravím z Keni, z Nairobi. Paní Ireno, existují odhady a různé spekulace, že COVID-19 bude v Africe časovanou bombou. Jak vnímáte tyto obavy přímo na místě? Vy berou Keňané tuto hrozbu vážně, nebo je to pro ně záležitost, kterou třeba není třeba zveličovat? Tak od začátku, myslím si, jako stát Keňa vzal tu situaci vážně. Samozřejmě kolují různé informace, ale stát jako takový vlastně sledoval ten scénář, který se opakoval v různých zemích po celém světě. To znamená, nejdřív byla omezena nebo zakázána mezinárodní setkání přímo v Keni, se to hned dotklo v půli března i nás jako hnutí Focolare.
Pak se sestupovalo na národní úroveň, zavřené školy, omezená, zrušená setkávání, práce, která není nezbytně nutná a je možná vykonávat z domova, tak celý ten scénář se jakoby opakoval. A tady přímo jako v Nairobi nebo v té oblasti, ve které žijí, tak potom taky existovala kontrola, takže lidé věděli, že pod hrozbou pokuty jsou povinni nosit roušky. Jedna věc, která si myslím, že tady ale není, že nepanuje taková atmosféra strachu jako možná někde jinde. Takže se vám zdá, že Keniu nezachvátila ta panika z epidemie? No, panika ne. Já jsem teda tu situaci vnímala jako vážnou nejenom kvůli té nemoci, ale spíše kvůli způsobu komunikace, která mě přišla velmi manipulativní a celosvětově. Tak jsem se rozhodla, že když není zákaz vycházení, že já teda první věc, kterou můžu dělat, je se modlit. No tak tady je nedaleko, asi půl hodiny pěšky Mariánská svatyně, no tak jsem začala chodit každé ráno tam, protože nejdřív, dokud nebyly úplně zavřeny kostely, tak jako skupina lidí se tam modlila před nejsvětější svátostí. Potom, i když byl zavřený kostel, tak jsem chodila, protože zvenku bylo evidentní, že i ten kněz jako stále pokračuje v té adoraci, tak to byl můj takový osobní krok, který jsem chtěla dělat. Jsem říkala, to je to, co můžu pro lidstvo udělat. Tím pádem jsem chodila každý ráno po té ulici a ty prodejci na ulici, co tady jsou, jak prodávají třeba něco jako koblihu nebo takový malý krámek, kde si koupíte nejzákladnější věci, tak asi se báli, jestli se to zavře, tak mě říkal ten hoch, jako tak teď bude problém, jenomže nikdo je nezakazoval a třeba tyhle ty lidi nechali působit až do dneška. No. A byla jsem velmi ráda, že ani ti jejich spoluobčané neměli obavu a že ten obchod, ten jejich výdělek každodenní, na kterém záleží, že byl možný. Takže to vypovídá i o té míře, jako do které ta vláda do hloubky zakazování do jaký šla, protože tito lidé, kdyby nemohli tu svoji každodenní činnost vykonávat, tak by se prohloubila jejich chudoba. A myslíte si, že by se ta, řekněme, benevolentní opatření odrazila nějak v počtu nakažených nebo dokonce úmrtí? Tak tady jsme taky ještě v jiném světě, v jiné dostupnosti zdravotní péče a v jiné dostupnosti toho testování. Že jo? Tak i ty informace, ty statistiky, které se zveřejňují, je taky potřeba brát do určité míry. Ale rozhodně v té společnosti nepanuje, že by byla nějaká záplava jako té epidemie. Případy jsou, dotklo se to i nás jako hnutí Focolare, protože jedno z těch ohnisek bylo přímořské město Mombasa. Tam je přístav, čili tam asi to setkávání lidí je pestřejší. Takže jeden náš volontár, celku mladý člověk, přes 40 let, ale měl srdeční a plicní potíže, tak ten třeba v důsledku tohoto viru zemřel. Takže nemohu říct, že bychom se nesetkali s tím, ale je to opravdu tak, jak bylo, pokud je někdo nemocen a setkal se, tak mělo to i fatální důsledky. Ale nepanuje tady, že by byla, jako na rozdíl od Konga s ebolou, že jo, to bylo úplně jiná situace. No, takže opatření jsou, ale jako nemohou jít asi do takové hloubky, aby neměli velký dopady jako pro ty běžní lidi. Řekla jste, že vládní opatření ovlivnila i činnost vaší komunity. Co se tedy změnilo? Jak jste museli přizpůsobit své aktivity? Náš styl života se až tolik nezměnil, akorát, že nemůžeme cestovat ani v rámci Keni, protože Kenia je rozdělena do regionu a mezi regiony se nemůže cestovat jenom v rámci jednoho regionu. Potom tím, že k životu v okolí běžně patří, že
chodí do práce, že si na živobytí taky vydělávají svou prací, tak samozřejmě ten dopad, ta změna, že museli zůstat doma, vlastně vedl k prohloubení toho života komunity. Nicméně kněží tady byli lidem k dispozici. Tady ti misionáři jako vycházeli vstříc lidem, že mohli jednotlivě přijít. Totéž jsme prožili se svátosti smíření, protože se nám zdálo, že není možný před Velikonocema my tady ve městě, kde je přeci jenom dost kněží a určitě to setkání s knězem během svátosti smíření nepřekročí realitu nákupu v supermarketu, který byl povolený, že jo? Tak i prostě byli kněží, kteří sloužili lidem stále. Tak ještě poslední otázka. Zeptám se, zda nepociťujete nějakou nevraživost vůči cizincům? Jestli si myslíte, že okolnosti nějak narušily mezi lidmi vzájemnou důvěru? Bylo úsměvné, že opravdu ráno já jsem teda vycházela v 6:30 z domova a já jsem teda byla jediná bílá, ale jak už to tady vím, tak se potkáte třikrát a už vás zdravějí a už prostě jakoby je ta spolupatřičnost jako k tomu rytmu života a lidi byli pořád jako srdeční a i mezi sebou jako se bavili, takže určitá omezení byla, ale nevstoupila, bych řekla, jakoby do duše toho člověka, protože jo, situace je těžká, oni jsou zvyklí čelit těžkostem, tak ale žijeme dnes a žijeme to, co je možné a prostě nenaruší to ani se mnou s tou bílou, protože já jsem taky rarita, protože mnoho bílých jako takhle po ulici ráno nechodí, že jo, tak mě nebrali jako... Brali mě jako jednoho ze svých lidí, no. Říká Irena Sargánková, misionářka hnutí Focolare v keňském Nairobi. Tak moc krát děkujeme za povzbudivá slova. Já děkuju vám, zdravím vás i všechny posluchače a diváky a přeji opravdu, aby se ta celosvětová situace nějak vyřešila v pokoji. Mějte se hezky. Taky, naslyšenou. S Pánem Bohem. S Bohem. Tak, misio interview se pomaličku blíží k závěru. Leoši, ještě tedy pojďme se krátce věnovat misijnímu fondu Solidarity Corona. Máme tady plakáty vlastně na zadní straně také toho nového misijního zpravodaje. Jak si stojí tento fond? Tak tento fond vlastně běží už druhý měsíc. Jsem moc rád a moc děkuju všem, kteří na něj přispěli, protože je to jedna z věcí, kterou můžeme pomoct právě lidem v misích. Můžeme pomoct jak komunitám, tak hlavně té církevní struktuře, kněžím a duchovním, kteří, jak jsme o tom hovořili, mají problém s financováním svého živobytí, natož s financováním nějakého žití v těch komunitách nebo i projektů, které už byly započaty a musely právě kvůli té pandemii být přerušeny. Takže to je sbírání peněz na fond Korona, který je součástí, nebo aspoň částečně součástí toho fondu, který vyhlásil papež František. My se snažíme část toho Korona fondu, který se vybírá vlastně v České republice, rozdělit právě na část, která jde na fond papeže Františka a část, která pomáhá misionářům z České republiky v zahraničí. Takže ještě jednou moc děkuju všem, kteří přispěli anebo budou přispívat, protože ten fond poběží ještě nějakou dobu. Teď je ta doba, kdy začíná být vidět obrovská potřeba financí, které chybí v tom světě. Takže teď to začne být naléhavější a naléhavější. Nám to připadne, že se ta doba jakoby blíží ke konci, ale teď budou vidět ty následky. Tak a protože chceme končit nějak radostně a pozitivně, tak ještě jedna úplná novinka. Koncem května papež František vlastně oznámil další nějaký krok v procesu blahořečení Pauline Jaricot, tedy zakladatelky papežského misijního díla Šíření víry.
Ano, je to tak 2 nebo 3 dny, kdy papež František dal příkaz kongregaci pro svatořečení k tomu, aby zveřejnila dokumenty o uznání zázraku, který byl v životě právě této osoby, která má zásluhu na tom, že se modlí po celém světě třeba živý růženec a tak dále. A je to další krok k rozjetí jejího blahořečení. Takže uvidíme, podle těch zpráv by ten akt dovršení měl být dřív, než uplyne 200 let od založení šíření víry, což je v roce 2022, tak uvidíme, jak se tahle věc posune dál. Papež František je svým způsobem velmi aktivní teďka poslední dobou a tím, že měl naplánováno setkat se s národními řediteli papežských misijních děl z celého světa na generálním shromáždění, kde jsme s ním měli trávit celý den, tak tím, že tahle věc odpadla, tak neodpočívá, ale napsal 11-stránkový dopis národním ředitelům, s kterým vlastně jakoby vysvětluje své obavy, své naděje a vlastně to, co, jak spoléhá na papežská misijní díla. Prefekt kongregace pro šíření víry, kardinál Tagle, ho komentoval s tím, že je to studijní materiál pro celou církev. Tak jsem zvědav, protože teď právě je v překladu a určitě se s ním budou moct zájemci seznámit na stránkách našich misio.cz. Dobře. Leoši, pro dnešek všechno. Moc krát děkuju za návštěvu, ať se ti daří. Naviděnou a naslyšenou. Děkuju i já, zdravím.